vykošťování plece. Začneme oddělením nožičky. Také se nám ohybá, takže tam by měl být kloubek. Přeřízneme špičkou, obědem, zlomíme. A je nožička pryč. Kolínko. A kdyby je trošičku problém, většinou se ty kolínka odřezávají nebo odsekávají. Já se to pokusím odříznout nožem, tak držte palce, jak se to povede. Protože tady najít si kloubek je trošičku sáskou dole, tady je. Ale myslím, že se povedlo. Tak, objedeme zase kostičku, tak jak jsem ukazoval u Katie. Máme kolínko pryč. Tak, povedlo se to dobře. Zase stáhneme kůži. Si vezmu jiný nůž. Tak, otočím. A jedu zase mezi masem a sádlem. Dlouhý tahy, kde máme maso potom potrhané. Tak, super. Tady máme připravenou plec na vykoštění. Seříznu trošičku sádílka. Máme tady dvě kosti, lopatku, kost pažní. Začneme od té pažní kosti, tu si povolíme tu kost. Špičkou, jdeme po kosti, také to obnažíme. Máme takhle předpřipravený, otevřený, tak půjdeme na lopatku, tu kost tam necháme až na konec. Takže přeřízneme kloubek a jenom špičkou, jenom špičičkou a jenom necháme takový jakoby trošku povolený, jo, ať to není úplně přeřízlý. Z lopatky sundáme takhle ten páteček, takhle pěkně špičičkou nože. Můžeme i ten už otočit tou druhou stranou a jenom tou špičkou oddělovat tu blánu od té kosti, jo. Takhle pěkně, můžeme si pomoci druhou rukou. Tak. Tak, aby to mělo být předpřipravený. Aby jsme tu lopatku vyloupli, tak je potřeba jí z jedné strany naříznout celou a z druhé strany jenom kousíček. Takže tady z té strany, kde mám víc masa, špičkou nože, jenom špičičkou. Jo, musí to být i slyšet, jak člověk jde o té kosti. Takhle krásně celou jaké naříznu. Z téhle strany mám ten kousek masa. Jenom kousek naříznu. Takže ke kloubku. Takhle. Musím zaříznout do kosti. Musím to prostě být v kosti. A tohle to úplně stačí. To se pak stihne. Teď je důležitý zase lopatku ze spoda obříznou do kosti. Takže trošku si to můžeme tělem o sebe opřít a podjedeme jenom čistě ten kloubek. Jo, tohleto se všechno dělá jedně maximálně dvouma tahama, ale aby to člověk pochopil, jak to fakt dělám pomalinku. Jo, aby to každý viděl. Tak a zase naříznu do kosti, ten nůž musí ty kosti prostě být zaříznutý.
Takhle je to připravený. A teď už jenom vytrhnout. Takže zabrát. A táhnu. Jo? Ale jak nám to krásně povolilo. Jo? A je to. Jsou by si děti mohly dát na pískovišti. No a zbývá nám tady kospažní, to už je jednoduchá záležitost. Objede se kolem dokola, ze všech stran a vyndá. No to je to nejmenší. Tak dbát na to, aby jsme nepořezali maso. Furt tahat ten už po té kosti, aby jel. Objedeme kolem dokola. Jo, nesmí to být prostě zářezy do masa. To by bylo špatný, že jo. Tak, je to venku. No a máme tady krásný palec. Dáme krvavý. Tady bude vždycky. No a opět můžeme nařezat na nějaký ty porce. Takže bych to viděl asi tak zhruba na nějaký ty 3-4 kusy. Ale že jak je kdo hladový. Tady bych nechal jeden kousek plece. Tady bych nechal druhej. Ale to samotné porcování je na každém, jo? To jak si to dozvolí, jo? Jo, takže máme větší kus, menší kus, jo, takový střední, prostě to se nechá udělat, jak kdo potřebuje. Tohle to je hodně svalů pohromadě, takže tady nejedeme na nějaký šály, jako u Katie, jo, takže kam se řízne, je to v celku jedno. Plec se používá většinou na pečení, na rolády a takovýhle. Samozřejmě, když si udělá roládu, tak si musí nechat velký kus v celku, abych to mohl postupně pěkně obřezávat. Takže to by bylo speciální.